Když se mi to nepovede, můj kanál odkazuju bráchovi. Takže máme tady další videjko, jedeme klasicky na trampolíny, nebo jako ne klasicky, ale poslední dobou tam jezdíme docela často, tak už říkám klasicky. A uvidíte dalšího člena našeho týmu dneska, tak se na něj těšte. No a já už jdu za Henzem do auta a uvidíme se nejspíš tam, takže zatím. Takže už jsem s Henzem v autě. Henze, jak se dneska cítíš? Co jsi připravil za triky? Ještě nevíme, co ještě upřesníme a bude to zajímavý, určitě se dívejte dál. Já už zkusím dneska to salto pozadu, neboli backflip, jak mi tam někdo psal do komentářů, že salto je flip, což... Už tady jdeme s naší skupinkou kamarádů. Tak co, Henzi, máš tam bráchu? Není, chybí. Já vám představuji novýho člena našeho týmu, Jakub Hejda. Řekni něco o sobě. Čau, já jsem nejlepší kamarád Marka Tybana. Co kecaj, jsi mi půl roku nenapsal, vole. Dokud jsi mě neviděl na internetu. Jsem chtěl fame, Henzi říkal, že to vydělává dobře, tak jsem tu taky. OK. Tak dělej, Henzi, ty umíš jediný něco skákat, tak se rozeběhni na skáky. Já umím taky, vole. Jo, teď nechceš skočit ani to salto pozadu, se jsme jenom bál, i do vody. První skok dnes, jsem zase na ten lok, jak jsem mrtvý. Minule to stane pál, kde byla. Zase se rozsekal, ty. Dík, Henzi, jsi mě upozornil. Tak ukáž, Hejda, co umíš. Tyba, já už jsem nebyl dlouho. Musím nejdřív rozeskákat. Nejmluvej se. To znám takovýhle padavky. Tyba, pozor na něj. To bylo lepší, ale odrazit nahoru, vole. Prostě se odrazit, vole, a jakoby jít spíš trošku do zádu. Parkourová škola Lukáše Henzelína. No, úplně stejně to dělám. Počkej, on dělal pozadu, jo? Cože? Podle mě jsi to jenom teď otočil v tom střihu. Asi jo, asi. Au! To vystřihnem. To takový třeba... Takový na prdel. Na prdel. No. No prostě máme jako... zkusit Mám třeba se nahoru, odrážet rovnou ze strany, nebo? No, jo. Musíš si dát nohy k hrudníku, jakmile se odrazíš. A zabalit si jakoby ruku pod sebe. Oh God, Jesus, ah. Takže Marek si tady rozhodl udělat své letošní první beko. Tak pojď, Mary, pojď do toho, my ti věříme. Tak pojď, Mary, už, diváci čekají. Krásný výskok. Nádhera. Co dělej už do píči? Co už jsem myslel, ty vole. Když se mi to nepovede, můj kanál odkazuju bráchovi. Trochu ho znáte, tak na něj buďte jemný na začátku. Dělej, ty vole. Teď to není prdel, vole. Yeah! Spadnou přesně na ty kamínky. Ty by tam můžeš spadnout, ty vole. Nádhera. Takže salto pozadu jsem se zase nenaučil, akorát jsem si přihodil další zranění, tentokrát na kolenu. Tak co, Henze, jak jsi vyřešil ty konflikty doma? Dobrý, jsme si zapíchali, že jsme spát. Tyhle, to je materiál do videa.
Doufám, že se na to zase podívají a bude v příštím videu další konflikt. Už žádný tip nebude. Ale bude. A co ty, Hejdis, uděláš taky něco? Pozdrav Denisu do videa. Ty vole. No a už je to tady, vole, první konflikt. A na YouTube nekoukáš. To je jako, že se za ní stydíš, jo, nebo co? Já jí to pošlu. Ne, to ne, nechci, aby měla reklamu. Teď se potřebuje učit, nemůže mít rozptyl. Nemůžou jí teď chodit ty zprávy, víš co, od fans. Tvých máš jich hodně, takže přece jenom. Každý, kdo je jenom zmíněný ve videu, ty vole, tak Je slavnej. je slavný jak svině, no. Se koukni na Henziho. Ty holky, jak tady máš všude. Jo no, ty vole. No trochu klidněte lidi tady dneska. Takže lidi, dneska končíme, nejlepší skoky jsem skočil zase já. Co mi k tomu řeknete, kluci? Co to tady skáčete, ty vole? To beko, to by bylo fakt libový. Jo, já si taky Škoda, že myslím. si řekl, že to do toho videa dávat nebude, abys nemachroval víc. No to je pravda, Bylo no. fakt libový. Já si tak Ale příště bychom mohl zkusit aspoň ten kotrmelec nebo něco, aby jsme sem nechodili zbytečně jako kvůli tobě. Je to, co jsi tady dneska předved, jako, nevím no. Já si tady platím vstup, abych koukal, víš co, na tebe. To je Na pravda, hvězdu. to je pravda. Si musím zaplatit ten čas, co s tebou strávím. A Henzi, Ti co ty? počítám. Hodláš se už někdy vyjít tady z toho oranžového aspoň na tu bublinu a skočit tam nějaký triky, nebo tady hodláš sedět až do konce prázdnin? Já jsem na tom asi podobně jak Hedis, protože jako A. být s tebou to je prostě... Asi si jo, no. neoplatil, no. Tak to vidíte, proto se mnou nechce nikdo chodit na trampolín, Ty že, zasraný vole. že ty moje triky, to co tady skáče, to je něco neuvěřitelného. Pozor na ty svaly, hejdi se. Ne, to vystřihnu. Nevystřihnu. Z Ninja Faktoru. Akorát, že tam skáče i s tou tyčí. To ano. Tyhle, ten kluk by to vyhrál jak nic. Jau. Ale bolí to docela. Jsem ti posílal. Taky docela silnej tenhle klučina. Zítra se nehnu. A co ty, troufneš si Hejdis, nebo? Ty mě bolí palec, víš. Aha, to znám tady ty výmuly. Co to je, co to je? To je nějaký vysoký, vole. Kloužou ruce. Wow. Yeah! To udrž na chvilku. Ty jsi fakt slaboučkej, ty vole. Víš se dal tady na tom nage, já tady na tom sloupu bych se dal, ty vole. Tak 3, 2, 1.